prostě já jsem celou dobu, tak třeba poslední dva roky hrál prostě s klasnicí takhle. A teďka ji mám jakoby normálně, že jo? Ty prostě já nejsem zvyklý na to, já hraju jak najebanej. Okej, okay. Jsem boss fighty nehrál, ležde v půl roku. No co, půl roku, tak rok. 3, 2, 1. Ježi, já budu dopřít jak kokot. Okej, okay. Píčo mě dal skrz zeď, to co bylo. Fakt dík moc. Okej, okay, let's go. Takže mám to tam přebitý, jo? Já mám pumpu, okej, okay. 4, okej, okay, let's go. 3, 2, 1. Ježiš, ty pičo, tak to je cringe, koko. Ok, GG. Ty je docela free. Čete, kolik to tady je? To je jakoby 16 lidí a je to pavou, jakože. Jakože, chápeš, jakože. Jeden jeden, teďka vyhraje, teďka jeden jeden, ten vyhraje jeden jeden a takhle až do finále, takhle to je, jo? Okej. Okej, jo, teď jsem top 4. Takže teď půjdu já proti někomu, a někdo proti někomu. A ten, kdo vyhraje, půjdu do finále, okej. Okay. To je docela rychlý, kurva, to se hraje docela rychle, ale... Takže tady už ten tapek bude decent, jo? No, moc decent nevypadá. Ale možná tím, že mám 0 bodů, že jo, ale... Klidu, ty vole, zase nech se probrát, ale... Díky, šefa. Okej. Okay. Byl tohle. Dík, dík. Okej, okay, takže to už je 1v1 teda finální, jo? Tak tam by se dával bacha, ty vole, na najeťáka. Oh shit, hodně najetý. Wait, what? Jak to, že to je jeho, huh? On je to replaysl? Jak? Ne, já jsem se tam stakl. Ježi, počkejte, jenom 1v1. To už je konec? Ježi, to je aspoň třeba do 3 to finále. Ok, ještě jednu. Ježi, to je třeba do 3 to finále, kurva. Ježi, tak to je boring sračka. Ok, ještě jednu. Musím vyhrát. Teď to vyhraju. Teď to musím vyhrát. Takhle. Teď to musím vyhrát. Minulýho tapeka jsem podcenil. Že ona hraje takhle, jo? Tak to je extrémně cringe. Jak ryba? Nazdar. Proč mě dojde matro, kurva, až vždycky? Ok, můžeme se koukat. Jdem komentovat tady tyhle ty. Overtime? To jako co hrajou, kámo? To jako hraju Battle Royale, ne? To nahrou boxfighty. Okej, okay, konečně. Týpci to vole tady hraju do té doby, než to se jen zóna. Ta aura vypadá, že je decent, no. Kdeže ale hrála piču, když jsme se na ní koukali. Kamo, týp moc bude, jsem docela to kouknu. A to je ta aura, tak po celém sekundu. To bude zajímavý fight. Na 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 na. No tak jsem se s tebou pohrál, bráško. Kamo, Ondro, dík za 2 gifty suby. Dík moc. Dík moc, Krištofe Felusovi. Díky, boys, díky. Levo 3 hype train pokořen. Díky, dáme levo 4. Dík, fakt, kamo, boys, díky za ty bity suby, kamo, moc se to vážím. I za to, že to stále, díky. Fakt. Díky moc, díky. Není level 4, to znamená, že máme pokořený level 3 a děláme level 4 chata. Tak funguje ten hype train. Pojď edit, Mitro Free Fire, ok, let's go, 100. Bum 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 bum, no a ping, bum. Cože, to přežil? On jenom může dát 200 vlastně, že? Tak to je good. Můžu pušovat jak blázen. Necháme ho vyhealovat a mám druhou šanci. Dělá,
fakt, co dělal? OK, 3 eliminations, top 2, finální 1v1, let's go. A... OK, jak tam dostane totální destroy, ježiš. Já bych mu chtěl dát mongrálovku. Nechceš zálezt do boxu, kde nic nebude? Aha, on byl dole. Já zase nechci prohrát, kurva. Tak jde tomu to jako kot. Dobrý, já jsem healu radši. Já ty nemáš healy vlastně už, co? A počká, nemám matro, a tady si krenkuju jako kot a... Dopomínám, že mi může dojít matro. Přebijem rychle. Hop. Jsou moje skody? Jo. GG! To je tý win? OK. To je to zajímavý. Jako nemusí to být špatný, jako... Jako takhle to je sra... Jakoby když máš málo bodů, tak to je... Když máš málo bodů, tak to je dobrý, to boxfight je na rozehrání, podle mě. Ale jakoby když máš hodně bodů, tak tam ty lidi budou hrát... Že prostě budou podle mě campit za Raiden píkem a bude to nuda kokot. Ale jako nevím, no. Jako není to špatný, špatná věc.